Vítejte do dalšího videa. Houdini ho všichni dobře známe jako mistra úniků. Dneska tu máme něco, co by se mu určitě líbilo. Je to balíček, který je po něm pojmenovaný, takže ten balíček se jmenuje Houdini Deck. Dneska si ho ukážeme, ukážeme si s ním kouzlo, takže balíček zde máme. Máme zde také tato pouta, takže nám nic nebrání v tom, abychom se do toho pustili teď hned. Takže my zde máme kompletní balíček karet, no a poprosíme diváka, aby si jednu z těchto karet vybral. Já pojedu takto prstem po okraji balíčku a divák mi může kdykoliv zastavit. Takže dejme tomu, že by mě divák zastavil právě zde. Divák se na kartu podívá a také si zapamatuje. Nyní si karty spoutáme. Určitě jste si všimli, že v rohu každé z těchto karet je malá dírka a to se nám bude právě hodit pro spoutání. Takže karty si takto uzamčeme do pout a vidíte, že skutečně nám všechno drží při sobě a žádná z těchto karet nemůže v žádném případě uniknout. Tedy možná až na jednu, protože vždycky se najde někdo ve vězení, kdo uvažuje o úniku. Takže uvidíme, jestli se unik podaří. Zkusíme této kartě trošičku pomoct. Sáhneme do balíčku, jednu kartu vytrhneme a necháme ji, aby se ztratila. Takže karta je pryč. Teďka mi poprvé řekněte, jakou kartu jste si vybrali. Devítku srdcovou. Dobře, zkusíme tedy v balíčku najít devítku. Rozděláme si pouta a uvidíme, jestli tu devítku v balíčku najdeme nebo nenajdeme. Takže pouta už jsme si rozdělali a projdeme si kartu po kartě. Takže hledáme, devítku srdcovou. Tak zatím. Zatím jsme devítku neviděli. Tady máme nějaké srdcové karty, ale devítka to nebyla. Tady je šestka srdcová. Devítka srdcová. Kde pak asi je. Vypadá to, že se dostáváme k samotnému závěru a devítku srdcovou jsme neviděli. Takže očividně vaší kartě se podařilo uniknout z vězení, i přesto, že balíček byl kompletně uzamčený. Otázkou je, kam se ta karta podělá. Kde se asi karta schovává? No já bych pátrání vždycky začínal doma. A domovem každé karty je logicky balíček, takže možná, že ano, něco tady ještě rchá, možná, že se karta schovala doma, možná, že to je její skrýž, takže pojďme se podívat. Uvnitř se skutečně jedna karta nachází a vy jste říkali, že to byla devítka srdcová, je to tak? A je tady, takže devítka srdcová, vaše karta unikla ze zajetí a dostala se Domů. Takže to by bylo kouzlo, my se dneska úplně do detailů vysvětlovat nebudeme. Jedná se totiž o kouzelnický balíček, který najdete na mém e-shopu magicworld.cz na odkaze hned pod videem. Dneska si toto kouzlo pouze přiblížíme, takže co dostaneme v balení, samozřejmě dostaneme tento balíček, který je speciálně upravený pro tento trik. Vidíme zde tuto díru v každém. Zdrohu Výrobce tento bojček vyrábí tak, že vezme klasické karty Bicycle a udělá v nich takto díry. Takže v tomto případě není potřeba se znepokojovat tím, že dostanete karty, které mají porušenou přelepku. Je to nutnost, zkrátka výrobce vezme standardní balíček, vyndá ho ven, upraví ho, vrátí ho dovnitř, ale ty karty samotné nikdy použité nebyly. Mimochodem to stejné platí pro karty Svengali a také pro Invisible Deck. Jinak kromě balíčku dostaneme také tato malá, poměrně roztomilá pouta, která se mi líbí a která se používají pro tento trik. Jinak toto kouzlo je velmi jednoduché, zvládne ho každý začátečník. Divákovi musíme kartu vnutit určitou specifickou metodou a ten balíček je vyrobený tak, aby i to vnucení bylo velmi, velmi jednoduché. Jinak co se týče odhalení té karty, tak ta samozřejmě nemusí být jenom v krabičce, jedná se tedy o duplicitní kartu, kterou dostaneme navíc, no a ta karta se může objevit kdekoliv, třeba u vás, peněžence, nebo pokud se vám podaří tu kartu nastrčit někam k divákovi, třeba do kabátu nebo něco podobného, tak to samozřejmě možné je také jinak co se týče proskoumatelnosti tohoto balíčku, viděli jste předvedení, že jsem balíček rozpoutal no a karty jsem takto procházel kartu po kartě Neměl by být problém s tím, aby toto procházení udělal i divák, pokud bude procházet skutečně takto zběžně a nebude karty do detailu zkoumat. Takže myslím si, že ani s tím by problém být neměl. Samozřejmě na něco narazit by mohl pokud by karty zkoumal, ale pokud bude jenom takto zběžně karty procházet, tak, jak jsem říkal, myslím si, že by s tím problém být neměl. Takže skutečně zajímavý trik, mě osobně se líbí, líbí se mi ta rostomilá pouta a celá ta prezentace, kterou si samozřejmě můžete upravit dle libosti. Takže, jak jsem říkal, jednoduché kouzlo, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký ten komentář, no a pokud se chcete učit, nějaká jiná jednoduchá kouzla, tak se nezapomeňte přihlásit k odběru, pokud ještě přihlášení nejste. Já vám děkuji za pozornost, uvidíme se zase někdy příště.